Kdo z vás nemáte tento sčítací lístek, tak se prosím přihlašte. Každý musí mít jeden a každé dítě musí mít jeden, i když je kojenec a nemluvně. Tak kdo z vás ho nemáte, přihlašte se, obdržíte. Tak prosím, mají všichni sčítací lístek, kdo nemá, tak ať se ještě přihlásí. Všichni mají, včetně těch, kdo jsou třeba na kůru, taky mají. Tak tady ještě vepředu děti nemají. Tak můžem. Tak, jsou k tomu pokyny, které mám číst doslova a předem upozorňuji, že laťka je velmi, velmi nízko, jak si konečně pamatujete z toho sčítání před půl rokem, a že příliš velká inteligence se od vás neočekává. Tak poslouchejte. Dnes se ve všech kostelích českých a moravských diecezí koná pravidelná anketa mezi účastníky bohoslužeb. Koná se již po sedmé stejným způsobem, pomocí dotazovacích lístků, které jste všichni obdrželi. Prosím, abyste pozorně vyslechli následující pokyny a postupovali podle nich. Lístky se vyplňují anonymně, bez udávání jména. Budeme je vyplňovat společně, není potřeba tužky ani pera. Pokud už dnes nebo včera někdo z vás čítací lístek vyplňoval, další lístek nevyplňuje. Každá přítomná osoba na této bohoslužbě vyplní jeden lístek. Také za každé přítomné dítě je třeba vyplnit samostatný lístek. Výjimkou jsou ti, kdo již vyplnili a odevzdali lístek na dřívější bohoslužbě. Tak opravdu už nikomu lístek nechybí, když tak vykřikněte. Výborně, nikomu nechybí. Nyní si každý vezměte svůj lístek do ruky. Máte ho v ruce? Následující text čtěte velmi pomalu. Nejprve vyplníme věk. Uděláme to tak, že natrhneme lístek na obou okrajích v délce asi 5 mm. Na levém okraji natrhneme desítky věku, na pravém okraji jednotky věku. Příklad, má-li někdo 50 let, natrhne vlevo číslo 50 a vpravo plus 0. Pokud je někomu 16, natrhne vlevo číslo 10 a vpravo plus 6. Počkat asi 5 vteřin. Pokud má někdo z vás v okolí souseda, který si s vyplněním neví rady, pomozte mu, prosím. Počkat asi 10 až 15 vteřin, zjistit reakci věřících, případně postup zopakovat. Tak prosím vás, pochopili jste všichni vyplnění věku? Kdo z vás nepochopil, přihlašte se. Můžeme pokračovat. Tak pozor, teď to bude obzvlášť náročné, tak poslouchejte. Dobře. Obdobně vyplníme na spodním okraji další údaje. Pánové natrhnou slovo muž, dámy natrhnou slovo žena. Pochopili jste to, prosím? Ještě jednou. Pánové slovo muž, dámy slovo žena. Počkat asi 10 až 15 vteřin, opět zjistit reakci věřících, případně postup zopakovat. Je třeba to opakovat? Není. Výborně, pojďme dál. K poslednímu údaji. Výdělečně činným je ten, kdo je zaměstnán a pobírá mzdu, nebo kdo podniká a má příjmy. Tito všichni natrhnou odpověď ano. Ano, natrhnou i výdělečně činní důchodci. Všichni ostatní natrhnou odpověď ne. I ti, kdo pobírají pouze důchod, případně pouze přídavek v mateřství. Pokud zde máte malé děti, vyplňte nyní po jednom lístku i za ně. Pokud jste v některém lístku udělali chybu, pak u správné volby proveďte natržení výrazně delší. Tak všichni jste si s tím věděli rady. Tak teď bych prosil, abych se ukázal ten, kdo drží košíček. Kdo drží košíček? Prosím tě, Terko, jdi si stoupnout ke vchodu. Hned teď.
A všechny ty vyplněné lístky, až budete odcházet z kostela, hoďte do košíčku, který drží naše sličná asistentka Terka. Při východu z kostela, prosím, při východu z kostela. Výborně. Tak Česká biskupská konference z vás má radost. Jděte ve jménu Páně.